úterý 16.6.2020 se v Úpickém divadle uskutečnil koncert kapel Rock and Pops a Electronic Hearts Honzy Holka, populárního sboru Lenky Pavlíčkové a absolventky koncert Elišky Lelkové. Tento koncert měl být původně 24. dubna, ale kvůli koronaviru se přesunul na pozdější termín. Účinkovali nejen žáci ze základní umělecké školy v Úpici, ale také jejich učitelé. Jednalo se o hudbu jak populární, tak rockovou a o repertoár jak převzatý, tak autorský. Byly použity různé světelné i zvukové efekty a i díky tomu vznikla neuvěřitelně krásná show. Ve svém představení se ukázala Eliška Lelková, Jitka Křišťáková, Honza Sláma, nečeká nás ráj. Anička Vondráčková, Míša Ludvíková, Ondra Polc, zlatá, tu mě máš, ukaž, jak se pěkně usmíváš, jen si můžu zpívat i zvědělý, žít v pleci mě nebaví, když jsme mohli chystat svat, svatba bude třeba zrána, mě to můžu zlatat na nám, je nám víc, že důvěří. Kateřina Vodičková, nebe mi dnes prozradí všechna svá kouzla a tajemství. Náš život je ve hvězdách, chci si číst knize osudu a nemý strach. Naději žije v legendách, chci si být, ale přitom si hrát. Lenka Pavlíčková, a kapel Rock and Pops, a Electronic Hearts Honzy Holka. Vystoupení moderoval Krištof Menšík a Kateřina Vodičková. Na závěr zaspívali všichni účinkující píseň Máje Máj.
Tento koncert byl prozatím výjimečný, ale doufejme, že se stane tradicí. Jak vypadaly přípravy? Přípravy vypadaly tak, že v době korony jsme poslali dětem nahrávky a oni to doma trénovali, ale už jsme to věděli s panem učitelem dopředu, že v září, že bude mít tenhle koncert, takže jsme se předtím také připravovali a zpívali jsme. A jak bys hodnotila svých 7 let strávených na základní umělecké škole? Tak já jsem si to určitě užila. Měla jsem spoustu příležitostí poznat nový lidi a chodit zpívat kamkoliv právě přes paní Pavlíčkovou na různý akce, takže jsem jí moc vděčná a moc mě to bavilo. Určitě mě to bavilo, ze začátku jsem byla nervóznější, teď už to není tak hrozný a určitě jsem paní Čelce ráda, že můžu s ní chodit zpívat a že díky ní mám vlastně příležitost zpívat v kapele. Hudebníci zakončili svůj školní rok prvním netradičním koncertem. Pro televizi JS Kateřina Vodičková.